v podstatě řekneme Rusko, tak pořád je ta škola nejlepší a je vidět i na izraelské závodnici, že jí to prospělo. No a teď Monika Míčková a její druhé dnešní vystoupení. 20letá závodnice z Brna, z pořádajícího oddílu, svěřenkyně trenérky Zdeny Šinclové. Sledujeme v tomto finále závodnice, které na mistrovství světa skončily o 3 nebo o 4 desítky v konečném pořadí výš než Monika Míčková, tak by to srovnání proti ní mohlo být někdy docela kruté, ale Monika se snaží a rozhodně to v žádném případě tak kruté není. Myslím, že ta sestava opravdu není výrazně slabší nebo nějak ovlivněna tím pořadím, ale jak sama Monika přiznala, tak trošku jí chybí fyzických sil a potom bohužel ani ty ruce a tělo nemají tolik síly na to ovládání a těch